Takže dobrý večer. Já vám začnu něco povídat. Já to nebudu číst, to je jenom takový náčel. No, já jsem to vzal jako domácí úkol trošku, takže jsem vyšel skutečně z daného tématu. Z původně daného tématu a budu se snažit vám v podstatě povídat, jak se dělá báseň, nebo jak se báseň dělá mě, abych tak řekl. V podstatě si myslím, že se dělá z velké části sama, nebo mám takovou... Prostě určitá dávka, zdá se mi, jako první věc, která mě napadla, když jsem o tom přemýšlel, jak bych na tu otázku odpověděl, jak se dělá básně, tak mě napadlo, že vlastně vzniká, že se ani tak nepíše, aspoň, že tam je určitý moment překvapení pro samotného básníka. Nejenom v tom smyslu, že se ta báseň rodí z nějakého náhlého popudu, který se pak jenom dál zpracovává, ale i v tom smyslu, že jako až když ji napíše, tak se ten básník dozvídá, co vlastně napsal a o čem. V tom smyslu jistě jsem zachoval, jistě nevím, ale patrně jsem si zůstal spojený jakousi byť neviditelnou pupeční šňůru se surrealismem, kterým jsem prošel a s kterým dodnes jakobych souhlasil ve dvou věcech, ovšem velmi obecný, a který nestačí na to definovat nějakou surrealistickou specifiku, a to je, že teda zaprvé, že právě ta báseň vzniká z nějaký spontánní inspirace jako plot jakýsi náhlý závrati. Rembo říkal, že zachycuje závrati. Už Rembo to říkal, takže vlastně si to surrealisti nevymysleli. A za druhý, že ta báseň nějakým způsobem zůstává, odkazuje teda k reální zkušenosti nebo k mimo literární zkušenosti, což považuji za nutný zdůraznit ve vztahu ke všem celému takovému tomu druhému jakoby aspektu moderní poezie nebo poezie vůbec, který trvá na tom, že básně se dělá ze slov a že mimo slova jakoby neexistuje, že jenom skrze slova že jenom ve slovech je vtělená. A já v tomhle smyslu zůstávám přeci jenom jako věrný jakýsi nečistotě, která spočívá v tom, že ta básně potřebuje k něčemu odkazovat, že dokonce, že vlastně jenom v jistým smyslu ukazuje nebo pomáhá při hledání nějakých skutečných cest, které teda se nenacházejí jenom ve slovech. Ta kytice nebo ta růže, nepřítomná ve všech kyticích, o kterých mluví kdesi Mallarmé, když ilustruje právě to, že ta realita, která odpovídá básni, není tedy hmotná realita. Ta růže v básni, přesně řečeno, není tedy jistě skutečná růže, chybí jenom ve všech skutečných kyticích, ale já si myslím, že se tam má hledat, nebo já mám potřebu ji tam hledat, já mám potřebu tu chuť na tu růži, kterou mě dá nějaká báseň, ve které se to slovo vyskytne v novém osvětlení, proměnit v nějaký reální hledání. Tak to by byl jeden takový bod. Ale když se vrátím k tomu psaní samotnému, tak bych řekl, že prostě tak z toho, co jsem právě řekl, vyplývá jedna věc, nebo odpovídá tomu jedna věc. A to je, že báseň pro mě vzniká napřed z nějakého zážitku. Někdy ve vzácnějších případech může ten zážitek vyprovokovat nebo dokonce předvídat, ale samozřejmě zjednodušuju pro potřebu demonstrace a tam bych trval na tom, že prostě prvotní, že teprve, když mě něco osloví ve skutečnosti, nebo když se se mnou něco jakoby začne dít ve skutečnosti, tak začnu směřovat k jakýsi básni, nebo k něčemu, co nakonec tak dopadne. Jako kdyby skrze mě najednou, skrze moje vnímání, začalo něco krystalizovat v té skutečnosti, nějaký systém vztahů, nějaký pletivo
slov, obrazů a jenom tušených záblesků, který mě teda uvede do pohybu a přeze mě vlastně zpětně tu skutečnost samotnou a to se pak, a toto dění si ve mně jako vynutí potřebu ho zachytit a zapsat. Na začátku teda není ani slovo, ani myšlenka, to je důležitý, nebo jakýsi nápad, ale jakýsi dění, po kterým sám předem nevím, jak dopadne. A to dění v tom smyslu je jakýsi do pohybu uvedený nevědění. Nesnad neznalost, ale nevědění, něco, co se nachází mimo běžnou zkušenost a mimo hlavně běžnou informaci. Dá se jí není, myslím si, informace, ale něco, co právě směřuje k jakýsi neznámý dosud informaci. Zároveň bych trval, v tom se podobá dokonce snu, nebo jakýmsi takovým zvláštním druhotným sekundárním stavům vědomí, ale na rozdíl právě od těch surrealistů třeba bych zdůraznil skutečnost toho původního zážitku. Jehož jsem ve chvíli, kdy si s ním začnu jako vyměňovat síly, nebo měřit si na tom zážitku síly a kdy on mě uvede do pohybu a já zpětně se snažím tím, jak ho chci formulovat, vybaví se mi nějaký slova nebo nějaký představy a v tu chvíli jde kolem někdo, má klobouk modrej, tak já jako ty slova zaměřím na ten klobouk, něco si řeknu o tom klobouku, tím se ten zážitek zase posune jinam, začlení se do něj nějaký další skutečnosti a tak dál. Tenhle ten pohyb není vlastně, je teda jakási výměna mezi mnou a skutečností, která je jakoby předem daná, která se děje skrze mě, ale jsem jenom nástrojem a já si ji natolik vážím, nebo já ji natolik cítím zároveň v sobě a mimo mě, že mám potom, když to zapisuju, skoro skrupule použít básnické licence. Já si myslím, že básnická licence je něco, co vlastně není pro mě, nepatří do poezie. Že básník si nemá moc vymýšlet, že je nejobjevnější, když jenom zachycuje to, co se v něm tedy odehrálo, nebo mezi ním a skutečností. A v tom smyslu souhlasím s jinýma básníkama, kterých je ku podivu hodně. Mě napadá zrovna třeba Francis Jam, kterého se téměř zapomnělo, a který je takový bělovousej, milej, ale trochu i pedantský symbolista z konce století, který ho u nás překládal zejména Čapek. Má několik jeho básniček, několik, teď nevím, třeba jenom jednu. Ale má ho rozhodně v té své slavné antologii. A Francis Jean říkal, že básník jenom jmenuje věci, že na rozdíl od běžného literáta je si nic nevymýšlí, že nepřikrašluje skutečnost, ale že ji jenom jmenuje. A dokonce to myslel i stylisticky, že vlastně básníková řeč i stylisticky je prostá, na rozdíl od tedy velkých exhibicionistů literatury. A já s tím dost souhlasím, nebo mě aspoň tahle ta definice dost vyhovuje. Já si skutečně myslím, že jakýsi základní respekt ke skutečnosti je vlastní básníkovi a že i když postihuje samozřejmě skutečnost určitým osobním přízvukem, tak mu jde víc o věci, než o věci sami, než o ten osobní přízvuk a už vůbec ne o to, jak na základě tedy těch skutečností a jejich vzájemných vztahů, které jsou samozřejmě to podstatné, který zahlíd, jak nejde mu o to udělat z toho nějaký parádní číslo, jenom postihnout ty souvislosti mezi jednotlivými jevama v celý, jaksi v co největší hloubce, nebo do co největší hloubky. Já se musím ostatně přiznat, že já nevím teda, jestli píšu rád nebo ne, ale v každém případě ve chvíli, kdy se něco se mnou odehrává, jakoby výjimečného, nebo ve mně, když prostě mám nějakou podařenou procházku nebo nějaký podařený soumrak někde, takže se bráním tomu to psát, nebo
si většinou spíš říkám, má to cenu to psát. A já jsem línej v podstatě to psát. A teprve, když si to ten zážitek opravdu vynutím, tak trochu s povzdechem se do toho pustím, protože vím, že zase strávím celý odpoledne na takovouhle básničku. A to ne právě jako z potřeby to nějak vybrušovat, ale protože jakmile se do toho člověk jednou pustí a do toho zážitku, který v něm je ještě s nějakou svěžestí, vede jakousi hlubinou sondu, tak ono to najednou začne být prostě složitější, než se to zdá na první pohled. Že? A zjistí samozřejmě vždycky znovu, že ten zážitek vlastně je tak silný proto, protože v něm rozezněl nějaký právě velmi složitý pletivo významu a otvírá celý takový netušený podzemí v člověku se složitýma chodbama a výklenkama, které jsou částečně zazděný, tam se musí prokopat a tak dále. Ale podstatní se mi zdá právě to bránění, to, že já vlastně nechci moc psát a že si to ty věci vždycky znovu jakoby vynutí. A myslím si, že to ale je něco, co jakoby dělilo básníky od literátů, o kterých si myslím osobně, tak jak je znám, a když si samozřejmě některých vážím, protože ono je to jako něco úplně jiného. Literát je pro mě člověk, nebo i většina prozaiků, myslím, když v běžném slova smyslu ty, co píšou reálné příběhy, tedy spíš než polopodivné básně, jako by psali z jiných důvodů, prostě z chuti psát, z chuti prostě si formulovat věci a nějak přitom jako přikrašlovat. Já to cítím trochu jinak. Já právě myslím, že básník je prostě ten, kdo do psaní dotlačen. Trh za bouřky se to, myslím, jmenuje. Ranní ruch trhu žije už málem pouhým zdáním. Jen igelit pytlíků, umělá hmota lžiček s nejasným chřestěním pod plátěnou střížkou, blísknou do šera před kamennou tváří starých, těch, co pamatují. Aspoň až do začátku deště. Sotva první kapky zahájí nálet, zabuší na svinuté látky a prašné špulky, jen chvíli potom, co svine se z hromady nit téměř v barvě těl, jako zálohu na nové nejisté štěstí. Sotva rozmetá vítr mateřská roucha stánků pracně skládaných útulků, zjeví svět znovu holé dno, chlad útesu skrytý za vlahým blízkáním plachet, bledou zeď rozsvěcenou rány bez příkras. Řeznice v kamenné tržnici tak znovu musí předvést všechno vábení masité Madony, než skýty již váží nad hlavou v tlapách, jako tučný mrak, sjede blesk k buličím očím. Až potom, v tichu osychajících ulic, se vrátí možnost míjet smířlivé Prahy, sát skrytý ozón z krámku plného baterek a praskající tmy, vstřelit číp pozdravu do ostrých vůní holičství, zahlédnout za krámkem pod lampou šicí stroj, temně planoucí poklad. A málem i tiše, nenápadně žít. Tím tolik tedy ta básnička. A já bych tomu ještě dodal, že ten prostřednictvím toho naléhavého zážitku, který si tu báseň jakoby vynutí, mám dojem, že je poezie spjatá i přímějíc než jiný tedy literární útvary, právě tím, že není pro mě úplně literárním útvarem, že je i spjatá jakoby osudově s existencí toho básníka. Já to tak cítím jednak jakoby prostě v tom, že vždycky znovu se v ní hraje přes ten jeden zážitek jakoby o celý současný vědomí toho autora, nebo se do ní promítá. A tím spíš, že autor vlastně neví přesně, co s tou básničkou chce říct. Jednak v tom smyslu, že prostě od básně k básni jakoby se kreslila, a o to pravdivějíc, že vždycky spontánně, nebo jakoby bezděčně téměř, jakoby se kreslila celá nějaká životní cesta toho dotyčního básníka. Ostatně,
když vzniká sbírka, tak vzniká taky jakýmsi pozvolným nebo jakoby spontánním usazováním, spíš než jakoby naplňováním nějakého předem daného literárního záměru. Sbírky vznikají tak, že prostě najednou se navršejí básničky a ten autor si řekne, co kdybych z toho udělal knížku, a teď se mu teprve objeví, jaký tam jsou vlastně témata a do jakých oddílů se mu to skládá, a v tom smyslu ta sbírka vznikne ve chvíli, kdy jemu se uzavře jedno životní období, nebo aspoň stádium. To je taky jakýsi pouto, jakási nutnost, která se v té básnice nebo v poezii podle mýho názoru projevuje. Tahle ta souvislost mezi tím psaním a básníkovým, řekl bych, životním příběhem. Ale je to jakoby mikrokosmus procházky, na který já si vždycky znovu odehraju celý nějaký vztah ke světu a možná i k vesmíru, protože pochopitelně to dobrodružství není jenom dobrodružství nějaký bezprostřední výměny, třeba smyslový se světem, ale zároveň se na něm podíví i jakási vnitřní meditace. V tom smyslu, čím chudší je to okolí té procházky, tím je ta procházka někdy jakoby hlubší, nebo dosahuje, aspoň v tom slovním výraze potom, k hlubším významům. Ty ono totiž, to, co má básnička s procházkou společného, je taky fakt právě, že člověk při psaní nikdy neví, jak dopadne. A že stačí málo, aby jí zkazil tu básničku, a už se k ní pak nevrátí, už sebepilnější práce na ní nevrátí ten moment té milosti, ten jakoby, který ho uved na jakousi neviditelnou kolej. Jakmile z té koleje sjede, tak už se na ní jakoby zvnějšku, mimo ten původní impuls, zpátky nedostane, aspoň zase podle mý vlastní zkušenosti. A to právě dodává vlastně té básni cosi dobrodružného, protože si myslím, že u každý inspirovaný básně to člověk tam slyší nejenom to, že se teprve v ní jakoby rodil závěrečný význam, ale že dokonce ten básník není do poslední chvíle si jistý tím, jak ta básnička dopadne. Asi to taky přirovnat milování tohleto, že jo? A nebo k jazzovému sólu, protože v jazzu je to, zdá se mi, podobně. Tam taky prostě to solo buď to vyjde nebo ne, vzhledem k tomu, že je improvizovaný, nebo že jako se tvoří jako v nějakým daným momentu, v nějakou danou chvíli, ani bez možnosti se k němu vrátit. Není-li poezie cestou a dobrodružstvím hledajícího se významu, je-li pouhým květnatým mluvením, nic jistě není nudnější. V opačném případě však neexistuje zdroj trvalějších a nedohlednějších vzrušení. Zároveň k té poezii a k jazzu a taky jakoby na adresu těch, kteří si myslí, že poezie je nudná. Ona jako je, když je jenom květnatá a zdá se mi není, nebo je opak nudy, když je právě dobrodružná. Když mluvím o té podstatné souvislosti básně s nějakým konkrétním zážitkem, tak samozřejmě myslím jednak tím i zážitek čistě vnitřní, pochopitelně. A zároveň tím neříkám, že ta báseň je vylíčením toho zážitku nebo nějakým jeho popisem. Ona spíš od něj jde k nějakému objektu, který je právě nepojmenovatelný předem a nezachovává samozřejmě z toho zážitku tu anekdotu, když ho respektuje, jakoby když třeba já mám, jak už jsem říkal nebo naznačoval, skrupule tam měnit nějaký podstatný údaj, třeba měnit barvu nějaký vize, která se mi přihodila, barvu věcí, anebo přizpůsobovat tu evokaci třeba slovním nějakým, já nevím, prostě nějakým nutnostem, tak přesto samozřejmě z toho zážitku v té básnice zůstane jenom jakýsi energetický jádro, který kolem sebe vytvoří nějaký úplně nový tvar, v kterým je všechno řečeno, nebo v kterým ten původně zahlédnutý jenom význam je jakoby dosloven, že jo, se všema svýma podvýznamama, který se ze začátku ani vlastně nedali tušit. Jakoby do té rovnice byly dosazeny všechny neznámí, když samozřejmě tajemství tam nějaký přežívá. Já si myslím, k tomu se ještě vrátíme, že vůbec vlastně jenom tajemství je ten
snaha vyslovit tajemství, ten podstatný básnický impuls nebo podstatný důvod k napsání básně a nikoliv nějaký jiný typ poselství, jako třeba moralita. Že se mi zdá pro básně příznačný, pro to vlastní psaní, právě spojení jakýsi zdlouhavosti, toho postupního dobývání, tedy předem jaksi jen zahlídnutýho významu, s jakýmsi zkratem, s jakousi právě momentálností. V tom smyslu bych řekl, že zároveň je básně vlastní zdlouhavost, tedy která charakterizuje, řekněme, literaturu, a bleskovost, která by spíš odpovídala reakci skicujícího malíře, který to podstatný v tom náčrtu, aspoň když teda jenom skicuje, vždycky si ho napadne, jako vykoná. To podstatný u toho malíře skicujícího jako by napadlo dřív jeho vlastní ruku, než ten mozek. A něco podobného se děje, aspoň pro mě, u takových básnických nálezů, který prostě jako by mohli jenom přijít, který nelze vysedět. Si myslím, že jednou z podstatných vlastností poezie je, že jakoby dává světu skutečnostem, který evokuje, nově a líp dejchat. Ta báseň jakoby je rozprostřela najednou věci v prostoru, že jo, dala jim nějak líp vyznít tím, že je vysloví plně a plně přesně a jakoby je tím zpomalila v jejich neodvratným pádu nebo v jejich neodvratným takovým jako průchodu tím cyklem vzniku a zániku, kterým všechno prochází, pozdržela trochu ten cyklus nebo ten proces a tím se ty skutečnosti, jakoby, ať už jde o cokoliv, ať jde třeba jenom o evokaci nějaký krajiny nebo nějakého milostního zážitku, tak tím se najednou jakoby ta věc octne zavěšená nad zemí a jenom pomalu, ale jaksi slavně před náma uvadá. Tím jakoby byla na chvíli výjimutá taky samozřejmě díky té magii toho verše, jak jsme o tom mluvili, že prostě ten verš se najednou jakoby začne protáčet v nějakým kruhu, začne ta skutečnost jakoby unikat času, nebo aspoň běžnému, lineárnímu, každodennímu času, a to už jakoby jí dávalo nějaký jiný smysl, nějak jakoby jí to slavilo mimo okruh, řekněme, běžných problémů. A tady snad by stálo za to zdůraznit, že tady taky ta báseň uniká znovu nebo jakoby definitivně autorovi, když vznikla z jeho subjektivity, nebo i když to, co ty skutečnosti jakoby do ní přivolalo a uvedlo je do nových vztahů, je jeho subjektivita, tak ale zároveň v tomhletom výsledku, v tom slavení, ta báseň najednou, nebo ty evokované skutečnosti jsou zároveň tím, co básníka jakoby prodlužovalo, do čeho on otiskuje tedy svoji stopu, ale zároveň ho to zbavuje jeho samotného, zároveň ho to přesahuje a jiskry, které teda mezi ním a tím, co ho přesahuje, kterou tu skutečnost, kterou není on sám, tak tam najednou ty jiskry, které přeskakují, jsou jakoby, já je osobně aspoň cítím, jako takový efemérní, tak ale jakoby ostrý kořínky, které se zapouštím do okolního prostoru, který jinak se trochu příliš podobá prázdnu, nebo který jinak vždycky znovu hrozí jakousi původní pustotou. A kde ty kořínky jsou, ho zachycuju aspoň na okamžik. A aspoň na okamžik mě tedy jaksi jakoby pomáhali ten prostor obývat. Za cenu svobody, nebo za té podmínky, že se vůči němu budu že se v něm budu jakoby chovat jako svobodný individuum, že ho jakoby znovu, vždycky znovu budu měřit vlastníma krokama a budu si ho jako nějak ověřovat přes svou vlastní osobu, to znamená jako svobodný individuum. To není jenom, tohle není moje myšlenka, to je trochu napůl citát z jednoho z francouzských básníků současných, který jsou mi blízký, který se jmenuje Jacques Daras, který právě zdůrazňuje komponentu prostorovou básně, jednak ze svých zkušeností, díky zkušenosti, kterou má s americkou poezí a jednak protože mu to, myslím, právem chybí
ve francouzské poezii, která ostatně podobně jako česká má tendenci se trochu zavíjet do sebe, do jakéhosi intimního, spíš mikroprostoru. A ten Daras právě v této souvislosti evokuje, zdůrazňuje dokonce přímo takovou jakoby západoevropskou nebo západní civilizační komponentu poezie, která mu splývá s tím pohybem individuí v prostoru a s jejich jakoby neustálým rozčleňováním společného prostoru na prostory individuální. A já bych skoro řekl, trochu ve světle nedávných událostí, že v tomto smyslu cítím tu poezii jako přímo opačnou všem formám totalitarismu, tedy od stalinismu po islám, který se mi zdají charakterizovaný právě jakousi tendencí k zaplňování prostoru, k jeho vyplňování jakoby poslušnou lidskou masou, ať už jenom v myšlení, anebo pak i v realitě. Zatímco ta poezie jakoby ho vždycky znovu otvírala nějakým nezastupitelně individuálním klíčem. Dodal bych k tomu, že cítím taky každý slovní nález, každou trochu jakoby definitivnější nebo jedinečnější formuli, nebo každý trochu jedinečnější verš, jako takový dočasný, ale dočasně relativně pevný most právě nad tím prázdnem, který jakoby jinak vanulo z okolního prostoru, a v tom smyslu je to jakýsi překonání nebo přetavení mý vlastní úzkosti a snad i mý vlastní exilové zkušenosti, pokud pod tím nemyslím jenom emigraci, ale i vůbec jakýsi metafyzický exil, tak každý jakoby dobře nebo inspirovaně formulovaný verš jakoby měnil paradoxně mojí vlastní křehkost z cosi silného. A chtěl jsem vám k tomu, nebo co odolává tedy přinejmenší tomu okolnímu prázdnu. A jako ilustraci bych vám k tomu chtěl přečíst, nebo jako příklad básničky, kde si myslím, že k tomu asi na dvou místech dojde, k takovému náhlému zpevnění. Vám přečtu báseň, která se jmenuje Hmota květin, a která už jakoby v tom názvu naznačovala to spojení křehkýho s pevným. Mraky zvolna tlačí ven z kruhu svou mračnou tíži, svítá už, rudé a mrazivé železo syčí znovu v popelu, bohové drkotají zuby, na novo se rodíme, němí. Skřípání štěrku, čelisti, pod zelenou odění. Prázdno roste mezi větvemi. Na pultu světa bílé maso nectného, prosperujícího svalu. Táhneme tam a zpátky, pomalí králové, naše bysta živě svítne v zatáčce, ta pravá planeta. Až nás nepohnutý blesk nakonec zavěsí do sežehlých listů. Naše máky, hebké armády. Ještě teď neodvratné vzdalování sukní ve steplalém míhání praporků. V dálce přitom hedvábná vlhkost medu je balzám a záře. Plačtivým odvětit, že krajina je dál tvrdá, i štěkot motorek vyrážející z děla neúmorných lesů. Nedobitý kámen průčelí drží nepřípadnost úsměvu do nedohledna přes omítku jasů. Když už jsem to naznačil před chvílí, tak bych na tomhle místě možná mohl zpřesnit trochu svůj vztah k té české básnické tradici a k takové té její bytostní niternosti, která je samozřejmě podstatná a v které se v takové, řekněme, skácelovské niternosti, která takýmto příšeří, kde každý slovo už předem je jakoby šeptaný a intimní a jen tak proráží jakoby zevnitř člověka ven. Není to slovo určený k deklamaci, ale spíš k jakýmusi zaklínání. Tak to aspoň cítím a tak se k tomu i hlásím, ale zároveň mám dojem, že někdy tahle ta niternost, ta intimita bytostná jakoby české poezie je trochu taky mes, která se aspoň
čas od času musí uvést v pochybnost. Jiří Kolář patřil ve svých básních seznamech nebo básních kolážích k těm, kteří se snažili tohleto otevřít, mimo jiný taky ve styku s tou americkou poezií. A já sám si myslím, že potřebuju aspoň čas od času si doplňovat teda tuhle tu tradici, když pro mě zůstává, nebo jakkoliv podstatná, pro mě zůstává konfrontací s jinýma kulturama a s jinýma typama poezie, jako je nejenom teda americká, ale jako je třeba americká, řekněme, u takových takzvaných amerických objektivistů, jako byl George Open například, ale nebo zjevu jako Carlos Williams, ale i třeba s tou francouzskou poezí, která má sice s naší určitou intimitu společnou, ale zároveň jakoby chladnější a taky schopná si držet věci víc z odstupu a někdy zase má víc takový spontánní smyslovosti tam, kde v české poezí jde vždycky i smyslová data jakoby okamžitě mířej k nějakému svýmu, řekněme, metafyzickému nebo aspoň morálnímu významu. A myslím si zároveň, že i když to není úplně něco, k čemu já mám blízko v psaní, že velmi důležitý v poslední době pro českou poezii právě ve smyslu jakéhosi otvírání novým zkušenostem je poezie takzvaného undergroundu, nebo aspoň část této poezie, která vnesla do, jistě mohli bychom se dlouho dohadovat, a já jsem v tom necítím moc kompetentní, kdo teda patří do undergroundu nebo ne, ale označuji jakousi tendenci, kterou spíš cítím, než dovedu definovat, a ke který si myslím, že zejména patří taková jakoby jakási, no, jakýsi zážitek možného zániku všeho, který jakoby se jistým autorům narodil pod prostě pod rukama, ze zkušenosti tedy asi tak posledních 20 let a jistě i z nějaký takový ekologický zkušenosti z devastované země, kde najednou se do české poezie dostává cosi, co do současné české poezie, co jí propojuje samozřejmě až s barokem a nebo aspoň s černýma, s temnýma stránkama tedy básnického baroka na jedné straně a na druhé straně opět asi s tou americkou kulturou, kdyby jenom přes určitý typ hudby, že jo, přes rockovou hudbu. Zkrátka je tu cosi novýho, co vede přes nějakou zkušenost teda možného zániku a ochoty se na ní podívat přímo bez omlouvání, protože jinak myslím, že jedna z věcí, na které česká poezie v poslední době zacházela, aspoň ta oficiální, byla neschopnost nazývat věci pravými jmény, nebo omlouvání, zkrašlování skutečnosti tam, kde si myslím, že právě básník věci jenom jmenuje. Když to tady, v tom undergroundu mezi lidmi, kteří psali jaksi bytostně svobodně a z potřeby právě říct nějak otevřeně, zážitky, které na oficiální scéně neměly místa, jako by se setkalo se si jakási otevřenost modernímu světu a jeho zlu, bohužel všudy přítomnému s nějakou obnovenou právě intimitou, která teda sahá až k tomu baroku a kterou bych přirovnal s příšeřím jakýsi jeskyně, kde se člověk schovává, aby přežil zlý časy, že jo, nebo aspoň 30-letou válku. No, zbývá otázka morálky básně. Co je teda její morálkou? Já si myslím, že především, že vlastně to, v jistým smyslu to jediné, co básně dělá, je, že předává druhým, nebo že tedy přes ní básník předává druhým nějaký svoje jedinečné vidění světa. To není tak málo, ono to vidění je v té básni utuhlý do nějakého aspoň provizorně definitivního stavu, tím podobně jako jsem to říkal o té úzkosti, se mění v jakousi paradoxní oporu už pro toho autora samotného, natož teda pro člověka, který je na to vidění citlivý a který mu přichází přitom zvnějšku jako nějaký nečekaný dar.
I když, a dokonce si tady myslím, že básně v tomhletom smyslu jakoby nahrazovala falešný smysl pravým, protože on možná jediný smysl, který se dá určit, který se dá přiřknout světu, je vlastně naše potřeba smyslu a touha, která jaksi zní nebo z nás skrze tuto potřebu smyslu mluví, a báseň vlastně místo nějakých morálních naučení nebo místo nějakých tedy pseudojistot nabízí jenom tuto nejistou jistotu, která spočívá v neustálém obnovování té chuti po skutečnosti, té snahy přiskrnout tý smysl. A čím to jakoby dělá opravdověji nebo bezprostředněji, tak si myslím, že vlastně víc ten k tomu smyslu tedy aspoň otvírá prostor, byť šlo jenom o smyslu této, nebo o pravdu této proměnlivé a ve věcech jakoby neustále cirkulující touhy, že jo. Samozřejmě, že to platí hlavně o básních, nebo že ten smysl vzrůstá tam, kde ty básně jsou nějak objevní, nelze to oddělovat od objevu. Není to tedy pouze každý překlad nějaký osobní sensibility doslov, není ještě oporou ani morální, ani prostě jenom nějak pocitovou. Je tam k tomu zapotřebí nějaký objev, a tady si zase myslím, že je poezie čímsi privilegovaným. Nezval říkal, že je určena vyslovování nedefinovatelných pocitů, a já si myslím, že jak on, tak třeba naopak Holan, vůbec všichni velký básníci dokázali říct v básni to, co člověk o sobě jinak neřek, ať už je to Nezvalovo a Vy jste byla nejkrásnější labuť v celé ulici, nebo Holanovo Padavý sad zněl polozbořen, tam se najednou otvírají celý neznámý prostory, nejenom kolem nás, ale i v nás. A tohle sebevyslovení už jakoby bylo, vlastně stačilo jako morálka básně. Což pochopitelně neznamená, že ta básně nemá i nějakou očistnou funkci. Ona taky jakoby nadlehčovala naší každodenní zkušenost tím, že jí dává jakousi širší, slavnější, jak jsem před chvíli říkal, mýtičtější ozvěnu, že je schopná i banální nebo každodenní skutečnost najednou sepnout s nějakým, byť jenom touženým nebo vytouženým řádem, a tím jí jakoby zvětšit, tím jí dát nějakou dimenzi, kterou bych právě nejradši nazval mýtickou. Zároveň nás taky už tím, že nás učí pozornosti ke skutečnosti, učí samozřejmě nějaký hlubší účastí na ní, včetně účastí na osudech teda jiných lidí, než jsme my sami, a na výměně mezi naší subjektivitou a subjektivitou jiných lidí. Ale zdůraznil bych nakonec hlavně jakousi kritickou roli básně, o který taky jako velmi důsledně mluvili určití surrealisti, včetně našeho Vratislava Effenbergera, a která je jakýmsi, která znamená vlastně to, že básník neustále spochybňuje, samozřejmě mimo surrealismu, že básník neustále spochybňuje to, čemu se jakoby lidi dobrali, a to ať už v oblasti poznání, nebo tedy v oblasti čistý sensibility. Prostě spochybňuje ustálený představy o světě a snaží se je nahradit jinýma. Tahle vlastnost může pochopitelně nabejt i výrazných společenských dimenzí, ale o to mi tu tak zcela nejde, hlavně ne ve smyslu nějaký vnější angažovanosti, protože i tam, kde báseň tedy vrhá nový a ostrý světlo na nějakou společenskou situaci, kritickou nebo krizovou, ve který se její autor, její tedy čtenáři ocitají, tak to dělá dobře jenom tehdy, když potom neví, nebo když to není jeho cílem. Myslím teď třeba na Kafku, který vyslovil jako podstatu 20. století daleko líp a přesněji a hloub a dřív hlavně než jiný, a přitom psal vlastně jenom o sobě, nebo přitom se nořil do nějakého vlastního labirintu, který já byl natolik citlivý a do kterého se nořil natolik hluboko a natolik pozorně, že tím dokázal vyslovit nějakou moderní podobu zla,
kterou by možná racionálně ani sám nebyl dovět sformulovat. Básník je teda i tam, kde je kritikem, jakousi luxusní bytostí, která i tu kritiku je schopná provádět spíš díky určitému odstupu od běžné zkušenosti a svou schopností být zraněný, tak říkajíc, každým stéblem, která znamená samozřejmě i určitý privilegium, přestože mu zároveň dává trpět v situacích, kdy jako se běžně netrpí. Ale to je celá jakoby jeho dialektika, nebo to je celá jeho jedinečnost. A v tom smyslu snad nestojí, není marný zdůraznit, že právě pro tuto bytostnou luxusnost a marginálnost si ho normálně rozvinutá společnost jakoby drží, nebo aspoň mu poskytuje nějaký prostor k sebevýrazu. Nikoliv proto, že by mu nechávala sloužit nějakým jiným a jemu nevlastním úkolům. Zároveň se mi zdá důležitý, že i tam, kde básník, který mluví o stinných stránkách života, nebo kdy vlastně jakožto kritik, permanentní kritik skutečnosti, upozorňuje i na to, co je v našich osudech tedy marného, nebo aspoň jaksi věčně neuspokojivýho, i tam vlastně z toho tou svou objevností dělá, i tam to vlastně mění v obohacení a v jakousi paradoxní slast. Ze spod od sklepního tepu v krvi, od vzdechu žumpy na dně půl litru, až k vrcholu katedrály, ke kameni zvedanému světlem do chladu modrých sálů, z chlupaté klenby hmatané na ruby pod sukní, prorůstat prstem vzhůru vlhkým masem až k hvězdnému spěnění. Tumpachový bůh občas tváří v tvář v poledním oku jelena, v plaše rozmžikaném listí. Jindy jen předvádíme druhým, jak tu krájíme své zdánlivé sousto. Dodám už jen tři krátké poznámky, vlastně pouhé věty, znamení před návratem k tomu počátku, jímž je ticho. Především poezie je podstatnější než próza, ale i víc marná. Tím podstatnější, že víc marná. Že je jen prchavý záchvěch, sakovaný prázdnem, sotva nám přinesl trochu světla. Dále, klíčovým slovem poezie by mohlo být slovo málem, sugerující samo jak křehkost, tak trvalou možnost zázraku. Málem a pohnula se pod námi zem. Konečně jako ten, kdo pouze pojmenovává věci, je básník bytostně zdvořilý. Dokonce i tam, kde jako třeba Dalí nebo Majakovský svými obrazy chce budit skandál. Natolik, nakolik i tehdy vychází, když říká Majakovský, myslím, inspirovaného Majakovského zpočátku, nikoli tedy rudého gardistu. Natolik, nakolik i tehdy vychází jen z věcí a jejich vztahů, z napětí mezi invencí a konvencí, není arogance v básníkovi, ale ve faktech, v tom, co má básnický objev urážlivého pro každou lidskou mediokritu. A básníková disponibilita vůči objevu se podobá, zdá se mi, zdvořilosti, s níž velká pianistka Clara Haskell hrála Mozarta. Málem s omluvou za to, že skladatelově hudbě dělá prostředníci, i s průzračnou radostí protikladnou všemu exhibicionismu. Ono se často stalo v moderním umění přeci, zejména teda, já znám příklady z malíství, že jakoby prostě ty objevy v oblasti tedy poezie v širokým slova smyslu jsou vždycky nějak podivuhodně souzněj s objevama ve vědě, anebo je dokonce jakoby předcházet. Samozřejmě nejsou zaměnitelní, že jo, ale ve chvíli, kdy teda Einstein vynalezá časoprostor, tak vzniká kubismus, který vlastně taky mění pojetí prostoru moderního a dokonce potom v abstraktní malbě, která vzniká zároveň nebo s nepatrným zpožděním, dochází k vysloveně k rozbití, teda jakýmusi už rozbití atomu, dosadíme-li za atom, tedy tradiční malířský pojetí objemu, že, nebo těle tělesa.
tyhle ty schody jsou zvláštní a zároveň jakoby logický a mě svědčí o tom, že tedy básnická nevinnost a vědecké poznání nemůžou jít jaksi proti sobě v tomhletom smyslu. V morálních otázkách to asi trochu jinak, že jo? Tam to je na jinou diskuzi. A není to ani jenom tak, že by ta intuice jakoby... Že by ten básník cítil, co pak ten vědec řekne. Ono to je jako by opravdu svědčilo o nějaký základní jednotě myšlení. A že když se někde něco dojde k nějakému stádiu poznání, tak jakoby by se to kdekoliv, tak to prostě už existuje a ty tam, kde se opravdu myslí, nebo tam, kde se v těch hlavách mu něco hraje, tak tam to na sebe může jenom navazovat, umění na vědu a naopak. Je to pro mě vlastně taky metafyzik a to ten, který ale vždycky navrací tu metafyziku jakoby ke konkrétní zkušenosti, jo, který pro mě vždycky znovu jakoby otvírá nějaký metafyzický dotazování, protože ho začíná teda nad, já nevím, nad krajícem chleba ze sádlem, nebo nad cestou v poli, nebo nad rohem teda občurávaným psy, protože, a ne teda nad pojmem, že jo, nějaký, není, vždycky jako vrací nějakou metafyzickou zkušenost, nebo aspoň to metafyzické tázání nějaký původnosti, což se mi zdá. Zase jakoby stejně důležitý, nebo i když v jistém smyslu je ta básnická metafyzika nesoustavná, tak ale zase má jako na své straně tuhletu konkrétnost, takže je v tom smyslu taky rovnocenná. To je celý problém toho surrealismu pro mě v tom, že oni jako, jeho ambice jsou nesmírně pěkný a podstatný a zároveň jsou realizace těch ambicí je spojená s určitýma tíkama, které jsou velmi rychle nesnesitelné, protože oni prostě fungují jako politická strana, a to jde, jako jde jakákoliv politická strana, jako stalinská politická strana, jo, vnitřní s tím fungování. Naštěstí nejsou u moci a nikdy u ní nebudou, takže je možný s nimi jít do hospody, ale brzo se člověk začne otravovat. A hlavně na ten objev, který je samozřejmě podstatný, nebo na to tajemství, mají jako... Ne, že mají nebo nemají podle individuální inspirace, ale hledají jakoby formulku. To je problém všech kolektivních poetik, že oni sice něco vyslovějí samozřejmě, že jo, vyslovějí něco, nějakou nutnost. Ve Francii celý surrealismus vlastně je možná vysvětlitelný jako pokus dodatečně, pravit do francouzské kultury baroko, který chybí, nebo který barokní zkušenost, která tam jakoby je nedostatečná, že jo? Pokud tam vůbec nechybí barokní sensibilitu, ale zároveň to prostě je pokus umělej, protože to chybějící baroko je tam celý zhuštěný do formulky, do známé formulky překvapivého surrealistického obrazu, který to tajemství zavírá do předem vymezených hranic a dokonce, a hlavně ho zestatičťuje, jo, za hlavně básnický obraz surrealistický je jakýsi fetiš, který nahrazuje předmět, který nahrazuje, tak bych to řekl. To tajemství se může odhalovat jenom v pohybu. To, co je podstatný, jakoby to vidění, sice jsem říkal, že básně utuhlé vidění, protože je teda jakoby prostě to co cítíte ve skutečnosti, to, co jenom zahlídáte na té procházce, tak najednou v té básně je napsaný a chce se k tomu vracet a má to teda viditelnou formu, ale vždy znovu, pokud to tam není vtěleno nějak dynamicky, pokud prostě ta básně není pohyb, není děj, kterým se vám to básníkovo vidění odhaluje, pokud je jenom statický, prostě smontování nějakých statických prvků, jako třeba teda obrazu podle surrealistické formule, tak nemá, tak není. Tak je najednou příliš uchopitelná. Pokud se tam prostě ta tajemství dá změřit, tak rychle přestane být tajemství, protože vám z ní zbyde jakoby ta formule, ta kostra. Jo? To by se dobře ukázalo na nějakým konkrétním příkladu samozřejmě.
ten pohyb těch významů je důležitější než jenom jejich nějaký statický nějaký sesazení. A to právě já mám dojem, že u těch surrealistů že jim vlastní třeba to převedení toho tajemství na formulku, na statickou formulku. Já vám řeknu příklad. Surrealisti nemají třeba smysl pro prázdno, který pro ticho, že jo. To, co nechci používat skácela tedy jako páčidla, ale prostě to co je to skácelovský tajemství, který je přeci tajemství, že jo. To není jakoby vlastní surrealismus. Když si změříte surrealisty s Kácelem, tak oni se všichni zmenšejí strašně, protože prostě ten Kácel je nepředvídaný a oni jsou najednou na recept většinou. Jo? I ty inspirovaní, nebo jsou najednou, to tajemství je vulgární. Vedle toho skácelovského, jakoby samou svou podstatou, tam není... To tajemství, oni si na ně potřebují sáhnout prostě, jo, jako na stehno. A ono taky je, tajemství přeci, samozřejmě ve stehnu je mnoho tajemství, ale taky v tom tichu kolem toho stehna, jo, a to oni už jakoby nemají. Oni to měří, protože mají potřebu měřit, protože mají potřebu známkovat a protože věří v to, že oni mají pravdu a ostatní vnímají jenom podle toho, jak se jim blíží, tak potřebují měřit i ten objem stehna, protože objem ticha se dá měřit daleko hůř. Že jo? Takže touto logikou jakoby tam byla tendence k fetiši, k estetickému pojetí obrazu, přestože programově to tak není, jestli mi rozumíte. A to jsem, s tím jsem se setkal u všech surrealistů, aspoň pokud se programově k tomu hlásí, nebo pokud si tedy jakož to surrealisti definovali. Tam je nějaká zákonitost. No a asi to souvisí s tou rolí, kterou museli sehrát, protože oni právě sehráli tu roli v tom, že to teda ty věci řekli jako s určitou důsledností, která taky provokovala, že jo. To jistě, to se dá z různých hledisek, já nechci říct, že... Jak říkám, mě to hnutí a jeho jaksi podněty mnoho dali, ale za mnohým mu vděčím, ale prostě z těchto těch důvodů jsem taky z něj utekl, nebo odešel, to už je vyklouz do ticha možná. Francouzi dlouho neměli zvyk číst překlady, vlastně vůbec. To je možná vlastnost všech velkých zemí, když u Francouzů je to obzvlášť nápadný, taková jako neznalost cizích literatur. V poslední době se to mění a oni si systematicky doplňují, tak jako až kampaňovitě, jednou je v modě italská literatura, jednou německá. Teď přišli tedy země střední Evropy vlastně na pořad dne, ale mají tendenci si první informaci hned ztotožnit se znalostí, takže oni si přečtou třeba špatně přeloženýho Holana a už mají dojem, že znají to podstatný v české poezii, takže potom, když dostane Nobelovu cenu Seifert, tak se překvapí a dokonce mají tendenci říkat, aniž ho četli, že ten Seifert nemůže být dobrý básník, když oni ho neznají. To je opravdu jako velmi typická reakce, ale zároveň to jsou, jako citliví, že? Takže prostě potom Holanovi třeba objevili, jak řekl bych, sami, bez pomoci Skácela. To se mi zdá přeci jenom jako... Jo, zase neobjevili prostě pseudohodnotu. Mají ten výběr svůj a někdy, co jim úplně cizího, si myslím, jako, že to jsou prostě autoři, kteří jim jistě jako zůstanou cizí, hlavně když jsou trochu moc barokní na ní, když zrovna ten Holan potom nesvědčí. Ale... Když si něco objeví, tak to většinou je dobrý. No a znají teda, bych řekl, trochu znali Nezvala, ale toho jako pozapomněli, když tam je ten zájem obnovitelný, a dokonce byl obnovený konkrétně velmi hezkým překladem a vydáním
ulice Žilky, teda vlastně prózy, že básnický Nezvalovi, a která se teda odehrává v Paříži, ale to není jiný důvod, ona to je opravdu pořád hezká knížka, navíc v té francouzštině velmi pěkně vyznívá. Jinak znají teda Holana, často ten jim splývá, ten jim jakoby zaplňuje celý obzor český poezie, ale teďka se právě tam jaksi jakoby vetřel i ten Skácel, a znám lidi, kteří si všimli Verniše z těch několika málo překladů, které existují, a začali se o ně jako zajímat, a taky Diviše. Já jsem vydal takovou antologii české poezie ve francouzštině, která je dost kusá, nebo která je vlastně jenom soubor mých překladů, ale Verniš i Diviš tam mají jako výrazný místo a to stačilo, přestože to je v rámci dvoustránkového svazku, prostě pár stránek, to stačilo k tomu, aby si ho aspoň takový jako v mým okruhu systematický čtenáři poezie všimli, a už se něco právě od nich četlo v rozhlase, a už dokonce u toho Diviše se začalo uvažovat o vydání nějakého malého svazku, takže prostě ta otevřenost jakási trvá vůči naší poezii. S francouzsky jsem začal psát velmi rychle, protože prostě jsem se do toho prostředí ponořil. Já jsem tam ze začátku ani neměl vlastně s kým si česky povídat, jenom jsem psal dopisy kamarádům, a ono, ta báseň právě tím, že se podobá jakýsi spontánní, že vzniká tak, jak jsem o tom mluvil, do značné míry spontánně, tak ona si jako přitáhne ty slova, které potřebuje. Velmi rychle, čili i v době, kdy jsem zdaleka neovládal francouzštinu nějak jako dobře, tak ale už jsem co si smolil francouzsky, a dokonce to nebylo moc toporný, protože prostě si to z toho jazyka jakoby vykrojilo ty slova si sami jako vynutili tu básničku, že? Ze spojení teda s nějakým zážitkem. A jak si je hodnotím, to samozřejmě neumím moc říct, leda snad nějakým dílčím způsobem, pokud je o ten jazyk sám. Já jsem napřed měl velkou radost, že jako píšu francouzsky, pak jsem samozřejmě zjistil, že to je velmi relativní díky tomu, co říkám, že to je jako zásluha těch slov, že to neznamená, že umím francouzsky. Pak jsem tady jako dovedl do nějakého stádia, takže jsem dokonce dostal jakousi cenu, která se udílí francouzsky píšícím básníkům z jiných zemí, ale kterou obvykle dostávají Švýcaři a Belgičani, takže vlastně zase lidi, ta francouzština je prvním jazykem, a případů jako já je tam málo, takže z toho jsem měl radost, pochopitelně, takovou jako školní, že jsem jako dostal jedničku za francouzštiny nebo co. Ale zároveň jsem si všimnul, že mě ta francouzština o něco okrádá. Jednak proto, že to právě není můj původní jazyk, takže prostě mě vzdaluje trochu sama sobě, a hlavně ona je moc hladká taková, ona je moc elegantní, ona jakoby najednou, když to řeknu prostě jako sprostě, tak oblak a hovno jsou v té francouzštině jako srovnat, nejsou tak rozdílní, jak by měli, jo. Prostě se podobají příliš, protože přeze všechno je jakási poleva takový tý elegance francouzský. Takže jsem se vrátil, kvůli těm kobylincům jsem se vrátil prostě do češtiny, abych jako zůstal, abych usvětil znovu půdu pod nohou. A do té doby a pak jsem začal střídat systematicky, respektive tak jako vždycky hned udělat tu druhou verzi v tom druhém jazyce od těch básniček, jako druh jakýsi kontroly, že nestrácím prostě smysl pro skutečnost v podstatě. Protože když bych to ještě řekl, tak v té francouzštině najednou jsem měl dojem, že píšu jenom ze slov právě. Že se tam ztrácí nějaká hmota. Já v té češtině jakoby už jazykově vždycky víc přítomná. No a co jste se ptali dál? Jo, jestli znám nějaký francouzský básníky živý, jo, jestli jsem se na ně šáhnu, nějaký znám, a někteří jsou kamarádi, a někteří jsou mi protivní, tak jak to bývá, a někteří ani mě nezajímají, to jak to je normálně. S tím, že ostatně ty přátelství nemusí úplně beze zbytku odpovídat jakoby literární nějaký blízkosti, že jo, ale většinou odpovídá. Jednoho jsem citoval, to je ten Jacques Daras, který mě blízký jakoby obojím i způsobem cítění, i prostě tím, co píše. Ale to není jediné, a oni jsou taky z různých generací vlastně a tak. Je to taková všeho chuť, úplně jako normální. To
takový normální lidský chumel zase, ke kterému bych se hlásil v tomhle smyslu spíš než nějaký skupině třeba, nebo k nějakým programům. No a samozřejmě, že jako nějaký jsem uvíst, nejenom, že je zajímavý, ale bych považoval za zajímavý, ale dokonce se o to pokouším. Já jsem, kdyby bylo v těch literárkách třeba víc místa, tak bych tam pravidelně chtěl publikovat vždycky aspoň dvě básničky pod nějakým malým portrétem od nějakého z těchto mě blízkých Francouzů. I některých třeba, i třeba toho Reverbyho, jo, bych si znovu přeložil. No prostě i některých autorů, o kterých si myslím, že tady nejsou dost známí, no ale ono zatím na to není prostor a k tomu třeba dojde. Zatím je to jenom přání. Vlastně vám děkuji za účast na celém večeru, děkuji Petru Královi za to, že se tolik snažil a že se mu tolik povedlo taky při té snaze. A zase příště nashledanou. Takže si vzájemně děkujeme.